Že lidi vítá Steve Mix a je to vlog malinký. Malinký vlog. Půjdeme zatím někam. Člověk. A ten je starosta. A jdem teďka do výtvarky někam. Ne do výtvarky, jdem do sám. Mě tady serou nejvíc auta. Jedu tak silnou rychlostí. No. Nejde vůbec slyšet. Takže jdeme teďka do takových kutilů, jdeme vyrábět někam něco a před 15 minutami jsme točili nějaký ten test palování těch tokivin. Prostě. A teďka jdeme do kutilů sami ve vlogu. Víte, proč to mám takhle? Protože nikdo neviděl, že točím, že oni si mysleli, že jsem blbej, ale já nejsem blbej. Já jsem skoro tak půlku dobrý. Já vám ukážu, co jsem vyrobil. Takže já jdu zatím. A tím jak půjdu, 9 minutky to trvalo. Když tak já někdy ukážu vám můj dům, jak vypadá. Já zatím budu takhle chodit. Je to málo daleký, sice to vypadá jako, že jsme chodili hodně daleko, ale dívejte se. Dívejte se. Krása. Jo, tamhle auto. Pak je tam starosta. Takže jdem. No, o čem bych měl mluvit, to je za to, že máme 9 odběratelů na Pyromanovi, 8 odběratelů na TV Mixe, takže někdy udělám nějaký speciál na Pyromana. Opravdu ty Pyromana se víc věnu, protože mám víc pyrotechniky, vím, co mám vybuchovat a to. Nejvíc mě baví odpalování, takže jestli chcete vidět, jak to vypadá, tak za mnou je právě teďka takhle, tam vzadu je pak kutilství, takže já jdu. Jinak, opravdu uděláme někdy speciál na toho TV Mixe i na toho Pyromana, protože opravdu vím, že se na mě díváte, ale pomohlo by, kdybyste dali odběr nebo koment. Koment potřebuji nejvíc, protože nevím, co mám odpalovat, nevím, co mám točit, jaký videa, takže mě klidně napište, jak mám točit videa na nějaký dědouš. Tady jste sem, no, to už jsem vám řekl ve videu nějakým. Někdy budem točit i nějaký vlogík další. Někdy, opravdu někdy, protože ona je pěkná zima teďka. Ona je opravdu zima velká, já musím... No tam už je děcko nějaké. No tak pojďme.
počkáme tady u toho keře, jestli tam někdo půjde, tak počkáme. Vidím, tam budeme čekat na bratra. Když tak se pak uvidíme ve videu. Nějak v létě budeme to pouštět nějaký, já nevím, prostě nějaký vlog o něčem. Nevím, co mám říkat. To je perfektní. Za 3 měsíce jste dokázali udělat 9 odběratelů na Teammixe i na Pyromanovi. Teda na Teammixe ne, na Pyromanovi 9 odběratel a 8 odběratel na Teammixe. Stejný čas, stejný datum, prostě perfektní. Děkuji vám za to. A dneska je čtvrtek. Zítra je pátek, takže uvidí se zítra, co budu točit. Jinak kdybyste, já už vím, co jsem chtěl říct. Kde beru kiwi? No, beru ho, víte kde? Beru ho ve škole. Na oběd dostaneme nějaké jídlo, tak ho odpálím. Když dostaneme jogurt, tak ho odpálím. Když dostaneme kiwi, odpálím. Prostě všechno, co je ze školy a nejím to, nechutná mi to, tak to odpaluju. Jak já tady čekám na někoho, kdo přijde. Prostě něco jsem dostal. Školy, teda ovoci do škol a něco do školy, takže já to neodpaluju, jako co mamka koupí, ale prostě ze školy, co donáším a co mi nechutná. Třeba kdybych já odpalil tak krásný třeba jablko ze školy. To jsou červený, ty bych já auto tady. Ty bych ani ale je Nissan, Suzuki asi. Ty já bych neodpalil, protože jsou červený a prostě dobrý. Kdybych je kupoval někde, já nevím, málo červený, tak bych je odpálil, kdyby byli malí kdyby byli. Jinak už je to 7 minut vlog, takže doufám, že se vám video líbilo. Je to takový dlouhý vlog, za chvíli přijdou oni, když tak něco natočím vevnitř. Tím. Já když tak vezmu telefon a trošku ho natočím. Takže jestli tam neřeknu čus lidi, to neřeknu nikdy tam, protože oni by si mysleli, že točím, ale já nebudu točit, já budu hrát hru a ukazovat, co všude je. A nikomu nebudu ukazovat co. Takže doufám, že se vám video líbilo. Zanechte like, odběr a koment, jestli se vám líbil a co byste chtěli další video, vlog, myslím. Ještě nepřišli, jim to trvá. Oni si myslí, že já nepůjdu, no ty vole. Tak se těšte na další video. To je z nejdelších videí, takže zatím čus. A další vlog bude další někdy, já nevím kdy, takže zatím čus. Čus!